my jsme spolu spolupracovali a najednou já jsem prostě o tři desetiny na 60 metrech jsem prostě vyskočila nahoru, ale to jsou dvě, tři třídy. Hmm. Najednou prostě a od té doby jako byl ten boom, procházka je fakt rychlá. Prosím tě, pojď si to dát po 50. <laughs> protože já tě potřebuju předběhnout. Takže mrzí, ale vím, že třeba na to ani nebyla taková doba. Jako mentální coaching u nás hmm. prostě vůbec nebylo. Takže jednou mi řekli, že jsi psychouš navždy psychouš, nebo jak se to říká, <laughs> jo? Ale mě na tom záleželo. V dnešní 38. epizodě se podíváme blíže na atletiku a fitness, protože pozvání do TVT Sport podcastu přijala Bára Procházková, která je několikanásobná mistrně ve sprintu a současně fitness trenérka a hlavně nadšená sportovkyně. Tak vítej. Ahoj, ahoj, já moc děkuji za pozvání. Uh, jsem strašně ráda, že jsi to řekl, že jsem uh, nad, nadšená do sportu a do toho zdravého životního stylu, protože uh, že jsem několika násobná mistrně, už jsme se tady předtím bavili, přesně tak už to tak úplně necítím, že už je to něco, co bylo, ale to nadšení mi zůstalo a mám z toho teda obrovskou radost dřív, uh, mnohem víc než dřív, takže mm -hmm. to je pro mě to nadšení. Je teďka vlastně to gro, proč? Proč to dělám a co dělám? Takže když, bychom já... si, uh -huh, když bychom si mohli přiblížit tvoji sportovní cestu, tak ty se zprávě rozhodla k atletice. Tak uh, v čem to vzniklo? Proč jsi vybral z mnoha sportů právě atletiku? Bylo to že právě na doporučení, nebo si tě někdo vybral nějaký trenér? Já jsem Holka z vesnice. Uh, už jsem to někde říkala, tak doufám, že to někoho nebude nudit, ale ten příběh byl vlastně hrozně hezký, kdy kdy uh, jsem byla snad jediná holka, která sportovala u nás na vesnici, takže jsem byla vlastně v obklopení uh, našich chlapců. Mm -hmm. A měli jsme tam krásný sad a tam jsme často závodili, protože samozřejmě kluci a holka, když prostě předjíždí na kole nebo běhají, tak je tam vlastně neustále takový ten konkurenční mm -hmm. boj, jako prosím tě, pojď si to dát po 50. protože já tě potřebuji předběhnout, takže, takže tak jsme prostě běhali v třešňovém sadu a tam fakt jako jsem zjistila, že jsem rychlá. A najednou byli na, u nás na škole závody, když jsem prostě šla mezi uh, holky z města a najednou jsem všechno vyhrála, takže tam to začlo, mm -hmm. ale nezvládala jsem vlastně to závodění. Už od, takže já jsem pak na dlouhou dobu přestala, protože mi bylo fakt špatně. Já mm -hmm. jsem mě se chtělo zvracet prostě. Ten konkurenční boj pro mě vůbec nebyl přirozený, já jsem to chtěla dělat pro radost a jasně mezi klukama jsem měla obrovskou radost, že jsem mi prostě předbíhala, že oni to nezvládali, jak jsem se furt smála, takže to bylo jako krásný, ale tam mě někdo jako oficiálně neporovnával, no. mm -hmm. takže pak jsem se k tomu zase nějak vrátila, ale tak ta cesta byla docela dlouhá k tomu vlastně. Ještě se tě zeptám, proč jsi vybrala právě sprint? A tu krátkou vzdálenost, běhají se dvoustovky, jsem koukal, že zběhal, ale i pak i čtyřstovky, osmistovky, no, tak no, no. prostě se srozl na tu nejkratší vzdálenost. No, protože jsem opravdu byla jako rychlá na tu vzdálenost. Uh -huh. Já jsem jsem měla rychlý starty už jako malá, měla ta rychlost, reakce, jako kdy ten mozek řekne rozběhni se a já se se fakt rozběhla, to bylo fakt krátký a potom už mě to bolelo. Já jsem nikdy vlastně ne, jsem se netajila tím, že mě to běhá ani bolelo a že mm -hmm. prostě mi to nedělalo úplně jako dobře, že já jsem nechtěla běhat to toho vyloženě. Vždycky mi bylo řečeno, že jsem dvoustovkařská, že mám prostě jaký ten uvolněný dlouhý běh, že to není jako úplně na stovku, ale prostě moje hlava, ne, ne, já to nechci dělat, nechte mě všichni bejt. Takže já jsem se rozhodla asi protože tak jako postupně jsem zkoušela všechno, já jsem dělala i více bojů na začátku ale ten spread mi byl fil, pořád mi byl nejvíc přirozený, no, mm -hmm. takže šlo mi to nejlíp a na tý, v té kariéře nebo v tom, že děláte ten sport jako malý, tak ty trenéři tam jsou, koukají a myslím si, že mají v tom velkou roli potom ty trenéři. No. Oni mě tak jako vyprofilovali. Do dneška vlastně mi je občas, když se nad tím takhle zamyslím a bavím s někým, tak mě je líto, že jsem třeba neskusila překážky. Myslím si, že bych na to byla docela dobrá, protože ten strach jsem z toho neměla, ale když jsme to pak zkoušeli v 25 s mým trenérem, tak už bylo jako pozdě. Já jsem si se to do toho naběhla, ale byla jsem jako kobila, takže to nebylo žádoucí. Ale myslím si, že mě jako na to naprofilovali trenéři, no. Že jako prostě se rychlá, tak běhej rovně. Tak když bychom si měli říct třeba nějaký týden cyklus, tak kolik třeba si toho otrénoval, když jsi byla na té vrcholové úrovni, jak náročný to pro tebe bylo? Uh, tak já myslím tím, že to je jako posloupně, postupně, ty tréninky se samozřejmě od toho věku nějak jako zvyšujou, ale u mě bylo... Uh, to, že já jsem vlastně v 15. šla na sportovní gimpl v Jablonce, kdy jsem vůbec netrénovala, jednou týdně jsem měla do té doby nějaký kroužek v Novém Boru, a nebo v Liberci jsem pak vlastně trénovala, ale pak najednou jsem přišla na GIMP a to mě dva tréninky denně. Takže mm -hmm. to bylo opravdu, když to spočítám deset jednotek týdně a z nuly na tisíc procent, takže tam vlastně jsem opět uh, Získala, nebo získala takovou ne tu nechuť, ale zase se mi vrátilo to, co v dětství. Jo. Zase jsem chtěla přestat, bylo toho na mě moc. Ale pak, když jsem se dostala do Prahy, tak vlastně těch počet těch tréninkových jednotek, no kolem těch 8-10 jako byl, no prostě bylo to náročné. Hmm. Ale zase uh, bavíme se o nějakém období, kdy se nabírá obecná kondice na tom začátku, ten říjen pro atlety to je nejvíc, listopad, prosinec, tam je to hodně náročný. Ale potom pro mě, jako pro spinterku, si myslím, že ani ten dvojfázový trénink každý den nebyl úplně žádoucí a naštěstí jsem ani takového trenéra neměla, který by mě hmm. potom už v tom jako větším věku, vyšším věku nutil do nějakých taky to už nebylo žádoucí. Hmm. A kolik třeba, nebo respektive co běháte za vzdálenosti, asi není žádoucí běhat víc než 500 metrů, to třeba vůbec nepotřebujete. Je to třeba to... posilovna uh -huh, a uh -huh. krát, kratší 50, 100. Tak každý to má jinak. jo. Já jsem naštěstí teda neměla trenéra, který by mě nutil běhat delší úseky, jak pětistovka, to si zrovna trefil. Ale i ty pětistovky pro mě byly, já jsem byla relativně, jak se u nás říká, běhavá, jo, že jsem toho hodně odběhala, ale takhle retrospektivně, když se to podívám, tak to možná úplně nebylo dobře, mm. protože uh, u mě to bylo, že mě rozhodně trenéři nenutili do toho, do tréninku a přidávání si, u mě to bylo spíš mě korigovat, abych uh, si ubrala. Mm. Jo, takže já to teďka. Já opravdu zpětně vidím, že, že jsem často byla zadřená v uvozovkách, to znamená přetrénovaná, m, kdy pak prostě seš tak unavený, hmm. že, že ty, ale já furt dřela, jo, prostě pak se a většinou jsem to šla za hranu, že jsem se třeba zranila, jo, takže tam je potom, což teďka jako já trenér vidím, že strašně důležitá komunikace mezi trenérem a a tím svěřencem, protože já si myslím, že kdyby, uh, kdyby bych byla víc skrocená, a jakože vím, že mý trenéři uh, v Praze, když jsem měla dva, uh, tak ty komunikace s nima jsem měla velice dobrou, určitě na, minimálně na začátku, potom samozřejmě se člověk vyvíjí a prostě hmm. je to jiný a potřebuje něco jiného, ale um, oba dva mi hodně dali, takže já to... Díky vlastně jim, teďka, jim teďka můžu být taková trenérka, protože ať už mi dali něco, co vím, že nechci dělat, ale tak mi dali toho, co hodně chci dělat. Jo? Mm. Takže vím, že ta komunikace je důležitá a u mě to bylo prostě hodně do zahranu, hodně dřu. A to taky není vždycky hmm. dobře. No. Takže pětistovka, jo, abych odpověděla na tvoji otázku. Víc už mě nikdo nenutil, ale já jsem třeba milovala si jít zaběhat. Jo, jakož třeba tři čtvrtě hodiny, prostě osm kiláků a tak, což mi zůstalo do teď. To teda strašně miluju úplně. Jako, třeba u sprinterů si myslím, že to není úplně jako obvyklý, že pak přestanou běhat a běhají tady hodiny, hodinu a půl, což mám já ale já si s tím jako strašně čistím hlavu. Takže já hmm. fakt skoro jdu, jo, se mnou občas, pojď si se mnou zaběhat, občas mě na Instagramu jdeme, pojďte, kolik běháš, kolik běháš, a jak rychle. No, vačky, Přesně a, covačky, a já. Hele, moc rychle ne. Ty jsi sprit, mě nebudu stačit. A já říkám, no tak na dvou stovku třeba ne, ale jako, pojď, jo, že všichni si myslí, že dobře běhám, ale nebudu ti stačit. Ale jako většinou, když jsem šla s někým běhat, tak to dopadlo, ty běháš fakt pomalu a já říkám, no já běhám pro radost, já tady nedržu prostě a jednou běhám rychle, jednou pomalu, prostě to je fakt jak krásný chceš, no přesně to je... a to je to co si teď strašně užívám já běhám jak chci mm -hmm. prostě jak se zbudím jakou mám energii, jestli jsem si dala kafe nebo ne, kolik jsem měla práce jakou mám náladu a když nemám náladu, tak prostě nejdu <laughs> to je a to je děláno. nádhera jo je to fakt krásný podpořte VT Sport Podcast odběrem na platformách YouTube nebo Spotify. Díky, že se díváte a posloucháte. Když se k tomu přesuneme právě k těm závodům a ke stresovým situacím, tak jak stresující to pro tebe bylo a vůbec, jestli tenkrát, jak to vidíš v atletice, v atletice se dbal důraz na mentální přípravu toho závodu, jestli třeba i trenéři tě, jako se tě snažili hlavou nastavit ten den, kdy je závod, nebo vůbec, jak to, měla popsat ten den závodu. Pro mě, jako pro člověka, pro Barbaru Procházkovou Sprinterku, to bylo extrémně náročné, jo, já, já prostě neměla jsem závodní hlavu, jako určitě ne, neříkám, že ne vždycky, ale většinu času ne, jo, já prostě mě hodně jako záložilo na tom, jak to dopadne, a což teďka vím, hmm. že prostě já jsem nedokázala být tady a teď. Jo, Což teďka se učím vlastně celou dobu a je to, je to opravdu krásný, že se snažím nevymýšlet katastrofický uh, scénáře. <laughs> scénáře. Ale já jsem potom, když už vlastně uh, jsem se někam dostala, tak uh, už jsem začala cítit ten tlak. Ty jsi mi to krásně hmm. připomněl, že že i z mých rozhovorů to bylo cítit, že jsem to neměla ráda. A já jsem to neměla ráda. Mně pak chyběla ta radost. Jo, já jsem potřebovala vlastně Uh, vědět, že ten trenér mě nenechá závodit, když, když, ví, že fakt dostanu v uvozovkách a doufám, že mě za, to, za ten familiární výraz uh, nebudeš mít nerad, ale když mě prostě nenechá v tom vykoupat, mm -hmm. jo, když mě prostě v tom jako, že si fakt nenamelu, jako když ví, že dostanu na prdel, to je ten výraz, tak mě tam přece nenechá jít, jo, Potom když už seš na nějaký úrovni, tak už seš jako pozorovaný a já jsem věděla, že jsem třeba měla měsíc prostě bolavej kotník a najednou mám jít mezi prostě soupeřit. Teď to není jako PFR. No, a že proč? To nebylo jako o konzultaci, ale že no, to nerozhodovalo? No právě, jo. Mě to, mě to třeba doteďka jako nemrzí, ale vím, že třeba na to ani nebyla taková doba. Jako mentální coaching u nás? Mm. Prostě vůbec nebylo. Jo, jako já jsem si xkrát vyslechla, a posledně jsem psychouš a ty seš, <laughs> trošku, ty seš trošku s tou hlavou, veď? Takhle, wow, s, takhle jako, se tam k tomu přistupuje. Přesně, no a, řík, a proč to říkáme? Hmm. já to teďka vidím, protože samozřejmě poslouchám podcasty, strašně mě to baví a vím, že u mě jako hlava byl největší problém, já jsem měla strašně nadřeno a to, to jako, ale neuměla hmm. jsem to prodat, no, když už jsem to prodala, tak to bylo skvělý, jo, tak prostě křičela celá hala, a já jsem skákal na trenera, že jsem dala limit a to, to jsou krásné vzpomínky, ale, ale to jsem musela mít dobrý den, kdy vlastně hmm. jsem meditovala, fakt jsem na sobě pracovala, dokonce můj první trenér uh, František Ptášní, který mě přivedl do Prahy, tak ten mi vlastně dal do, do, rukou mentálního kouče, kdy to, což byl jeho kamarád a vlastně my jsme spolu spolupracovali a najednou já jsem prostě o tři desetiny na 60 metrech jsem prostě vyskočila nahoru, ale to jsou dvě, tři třídy. Hmm. Najednou prostě a od té doby jako byl ten boom, procházka je fakt rychlá, No jo, ale to nebyla jenom ta dřina, trenér se perfektně, prostě, uh, perfektně trefil do toho tréninku, věděl, že jsem silná, že potřebuji silový trénink, ale málo kdo ví, že jsem jako seděla seděla na soustředění prostě v, samotná v místnosti s jeho kamarádem, který dělal mentální kouček a povídal hmm. si se strašně mě jako pomohl. jo, takže u mě, a pak to nějak odešlo, prostě už na to nebyla jako kapacita a už jsme se, uh, ten člověk už třeba na to neměl čas. Tak to skončilo a vlastně já jsem do toho těžila a zase do nějaký doby. jo, a pak už je to zase potřeba na tom pracovat. Takže ten mentální coaching tam nebyl, ale tohle, že prostě můj trenér, vlastně jsme to měli šanci jako ochutnat, tak jsem věděla, že to je pro mě cesta. Jo, Potom já už jsem vlastně ten mentální coaching neměla. A do dneška to vidím, že určitě... To byla chyba? No, byla, byla. No, no, chyba, jako bylo to mínus, prostě pro mě určitě. Já neříkám, že to potřebuje každý, když každý máme nějaký duchy v hlavě, že jo, který prostě nám třeba ovlivňují ten výkon. Nejsme jenom sportovci. Jsme máme rodiny, hmm. jsme partneři, máme přátelé, školy, práce a všechno na, na jednou v, jednu, v jednu vteřinu a všechno musíme zapomenout a bejte tady a teď, to není jako jednoduché. No to určitě a není. A přijdeš domů z práce, jenom partnerství třeba, jo, přijdeš domů z práce a nemá a partnerka říká, že jsi zase hlavou jinde, ale ty jsi měl těžký hmm. den. Málo kdo umí přepnout, jako nechat tu práci v práci, jo, a to je taky přece mentální, jako věc. Takže já to vidím jako věc, ty, ty sportovci by se na to opravdu měli jako zaměřit, ale hlavně trenéři, jo, aby to nebrali jako, že tomu člověku řeknou, ty jo, ty jsi no psychol. spíš jako no úplně, já jsem od té doby ne. to jako fakt měla v hlavě, oni se třeba ani neuvědomovali, jo, ale prostě hmm. pro mě to bylo asi jsem to podvědomě furt měla. Takže jednou mi řekli, že jsi psychouš, navždy psychouš, nebo jak se to říká, jo. Ale mě na tom záleželo, prostě. Hmm. Jo, takže to nebylo... Prostě když je na něčem záleží, tak asi jsem tu hranici neodhadla, prostě záleželo mi na tom moc. Ko, když ten sportovec ví, že třeba není 100% připravený, že tam byly nějaké mm. jako seky. Zase, ten mentální kouš řekne, no a o co jako jde? Tak si zapracovala na něčem jiným, jo? To teďka třeba dělám, no tak o co jde? Prostě uděláme něco jiného. Je to úplně jiné o tom podávání toho trenéra, jo? Když ti řekne, no tak tě bylo záda, no tak tejden tak tejden dáme jiný trenér. A nebo ti řekne, Ježíš Maria, tak to vůbec nevadí. Uděláme něco, na co nemáme čas. Tak jak ti to trenérovi. zní, no přesně. No. no ten trenér je strašně důležitý. Naštěstí mentální coaching je teď na zestupu. No, I vidíme to u olympioniků, že hmm. vě za většinou medailí stojí někdo, kdo hmm. právě dokázal nastavit, mám teďka v hlavě pan Milfajt, který hmm. spolupracoval. Jo, jo. Tak když bychom se vrátili k něčemu pozitivnějšímu, tak na co nejradši vzpomínáš tvý atletický kariéře hmm. Abychom to takhle uzavřeli. Já strašně ráda na to, na to, trénování, jako to, já jsem byla tréninkový typ. Hmm, takže já závody si... vůbec nějaký nejlepší No nějaký, časy. jo, to je, to určitě, já třeba jako můj největší zážitek je univerziáda uh, na Tajvanu, jo, hmm. když jsem byla se svým trenérem Jakubem Uhrem, prostě to jsem si jako neskutečně užila, já jsem sice uh, za měsíc měla státnice magisterský, což jako všichni šli, že jo, prostě do víru Taipei, já šla ke skriptům a učila se se paní Časovou. A Prostě to pro mě bylo jako krásné, já jsem tam skončila pátá na 200 na metrů. Skončila jsem líp než na stovce, jo, zase, takže prostě dvoustovka a tam mě prostě prohání celý život, tam mě jako. Ale i strané, no, jsme si to neskutečně užili, to je pro mě obrovský zážitek, jo. Prostě kdy 60 tisíc lidí, prostě hrobový ticho, já tam stála yeah. na tom startu, Te, teď mě úplně běží, na... fakt mě jako se měla obrovskou energii, jo. A, a to bylo něco krásného, jako prostě, a, ano, ale tam jsem byla připravena. Hmm, jo. Já si to nedokážu představit, tře mě by probíhalo v hlavě, stejně to mám jak ty, ty černý scénáře, jako co když ulítneš start. No, no. jo takhle, takhle ukám, tak to já nikdy neměla, já jsem spíš <laughs> na té popač se zaspala, jo, třeba. Dělali jsme si srandu, vlastně já jsem druhý krásný zážitek, který nezapomenu, tak když jsem vlastně na poslední chvíli kdy jsem po tří týdenním coachingu, vidíš to, zase jsme se k tomu dostali, když jsem fakt meditovala a dostávala jsem se do nějaký bubliny a mě to strašně jako baví tady, tady ty věci, uh, zaběhla limit na mistrovství Evropy do Bělehradu, mm -hmm. kdy uh, jsem si to jako strašně přála, ale prostě měla jsem duchy v hlavě, to vždycky takhle říkám, a ten, byl strašně mi to přál, jo, protože on věděl, prostě to, není možný baron, vždycky říkal, baron, neštve mě, prostě ty seš tak namakaná, to není možný, tak jsem to dala, fakt jsem to dala, ten závod si do dneška nepamatuju, bylo to na mistrovství České republiky, zabila jsem limit už v rozběhu. Nepamatuju si, mám pocit, že jsem letěla, že prostě jsem tam ani nebyla, prostě měla jsem neskutečně jako, ale to mm -hmm. je taková alfa, jo, že prostě fakt nevíš, ale podáš ten maximální Toto výkon. Flow, no, tom, jsem byla úplně v tom, v tom flow, teď jsem, to, teď jsem to zaběhla celá, hala křičela, byly tam moje rodiče, to bylo prostě něco neskutečného a teď já běžela na to trenér, skočila sem na něj a fakt byly i krásné fotky a tam byly ty pravý emoce, jo. to bylo něco nádherného prostě, takže jenom ten limit, no a za týden jsem běžela v tom Bělehradu a tam jsem zaspala právě, takže oni všichni byli na konci a já v tom jako bylo to strašný, ale vlastně ten pocit, jako já si teďka uvědomuji, že to nebylo, jako že jsem jako zaspala, ale mm. já jsem v tu chvíli věděla, že prostě asi, to, asi jsem nemohla, jako já nevím, co se tam stalo, ale mě vlastně mrzelo pak to okolí, jo, že ty prostě co ty jsi tam dělala, jo, jako taky ty soucitný pohledy, jako já to chápu, no ale prostě... Prostě hmm. to tak bylo, no. Ty je jako každý den jiný, My jsme ženský, ještě u ženský to je korina, čo. Takže prostě ty radostné věci, já jich mám strašně moc. Jako jo, fakt. Samozřejmě teď uh, i, i zpětně... Uh člověk vzpomíná hlavně na to dobrý, že jo? Proč by si měl připomínat to jasně. špatný, to jako špatný hmm. bylo, ně, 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 někam tě to posunulo, vyformovalo a jdeme dál. Takže pro mě to závodění jako bylo krásný, jo? To jako neříkám vůbec, já jsem hmm. i různý uh, mistrovství Evropy do 22, let, když jsem poprvé tam vlastně jako něco vůbec zaběhla, ale zjistila jsem, že jsem teda asi rychlá, jako že to, to je dobré, jako to k něčemu je, jo? Ale co jsem milovala byly štafety, jo? Protože... Tam mě jako bavilo, že prostě asi i to, že na, jsem na tom jako nebyla sama. Že mhm, ten tlak byl jinej, jako? Jiný, jiný, ale byla ta kooperace, jo, že prostě Aha. Ty s těma holkama trénuješ, je, je to jiný, samozřejmě ženský kolektiv je náročný, to a říkám, že ne, ne vždycky to jako je pozitivní, to vůbec To tady se nebudem jako říct nalhávat <laughs> nic, ale prostě fakt mě to bavilo, protože mhm. prostě to je úplně jiný závod, když ty vidíš, že ta holka vystartuje a, prostě pak běží s tím kolíkem a ty musíš, to je tak krásný soustředí hlavně potom se na to zpětně dívat, když hmm. už to je tak krásný, běží se celý to kolo, teď prostě čtyři lidi. A jakou čas si běhala? Bě... rozbíhala Ne, jsi já ditačila? jsem běhala většinou druhý. jo. Hmm. Možná na ty starty mě nedávali, protože bára jako je to 50 na 50. Jo. Ale tím, že mě fakt profilovali do té dvoustovky, tak vlastně ten druhý úsek se říkal, že je jako jeden z nejdelší, nebo já si pak myslím, že mm -hmm. to je stejně, jako by dost, ten poslední úsek a tak, ale prostě mě ten úsek druhý pak nějak seděl, už mě tam nechali. A já jsem byla i ráda, mm. jako, takže... Ještě se tě zeptám ve sprintu, jaká část je nejtěžší? Je to právě start z bloků, střed, nebo pak ten finish, když, mm. kdy už jako síly docházejí? Která část, jako, kterou část si měla nejméně ráda a která je všeobecně nejtěžší? nejméně ráda? Uh, tam... Um, Nejméně ráda, ne, nevím, jestli teďka jako dokážu něco vyprofilovat. Uh, vzpomínám si na to, že mi to vlastně bylo jedno. Prostě jako neřešila jsem starty, jsem měla dobrý a potom se mi nějakým způsobem jako začaly zhoršovat. Kdy vlastně jsem fakt nedokázala vypnout myšlenky a tam je to jako myšlenka na něco hmm. a najednou vystartuješ fakt prostě o metr, hned o metr, prostě na tom startu máš metr, dostaneš metr, my říkáme. Hmm. Tak prostě potom že to je to hrozně těžké to jako dohnat, jo, ale... Ten start byl, jako jo, prostě je to nejtěžší, hodně na tom záleží, mm -hmm. jo, prostě jako na takovýhle krátký vzdálenosti uh, pokazíš start, je hrozně těžký to jako dohnat, ne vždycky, samozřejmě je to jako to nejde, ale, ale prostě... Já vím, že když už jsem tak jako trošku naprtněla start, tak už už prostě jsem to třeba jako nedohnala. Víc jsem v tom seděla je to potom náročný, bere, to, bere ti to víc energie, takže... Ale jako nevím, co je nejtěžší. Mm. Já si paradoxně myslím, že je nejtěžší takový ten přechod, jo, z té jako maximální rychlosti, kdy prostě jsi fakt jako předkloněnej, jdeš do toho švihu a takový, tak, takový ten přechod do toho švihového krásného běhu do toho konce. Mm. Takže já si myslím, že fakt je jako nejtěžší ten přechod, jo? že kdy ty nabereš na tom startu tu obrovskou sílu a chceš to jako vytěžit a najednou pak třeba nejde to do toho švihového běhu a ty to ne, jako nedoběhneš jo? že hmm. vlastně, já si myslím, že ten přechod je těžký no, to jako se že... čím no přesně, proto pak nějaká... třeba něko, někomu bude 60, ale už mu nejde stovka tam je přece hmm. ten přechod ano, taky, máš naběháno, nemáš naběháno ale prostě je to jiný styl běhu hmm. A když už se tvoje kariéra běžická blížila ke konci, co byl první impuls, že jsi řekla už, už dost, už bych se chtěla věnovat něčemu jinému? Kdy byl ten moment? Vzpomeneš si na něj takhle? No vzpomenu, ono to, mělo, ono to šlo ruku v ruce vlastně se zraněním, jo, a já si myslím, že kdybych byla zraněná, tak teda kdybych nebyla zraněná, tak možná ještě jako jsem běhala další dobu, jo, ale, ale samozřejmě ti to pak profiluje, zraní se a musíš s tím pracovat, jo, a já jsem se pak z toho vlastně už nedokázala dostat, no, mm. protože pořád jako jsem měla, že jsme třeba začali dřív trénovat, než jsme museli, jo, pak už do toho přišlo, že se to vracelo hrozně, takže vlastně mě moje kariéra prostě skončila tím, že jsem byla zraněna a chtělo se po mně, abych závodila. I když, mm. jsem, i když mě fakt bolela noha a, a prostě to jako na, to ani ne, to je ani věc, kterou já třeba nechci, nebo nerada to rozpitvávám, prostě to tak bylo, mm. funguje, to všichni to víme, že ten tlak na ty sportovce je, prostě máš to ve smlouvě, my už potřebujeme, aby si běžela, protože už je tady nějakou dobu platíme a, a prostě, jsi zraněná, nejsi stoprocentně, tak ale prostě musíš. Jo, prostě musíš. No tak já, už jsem vlastně moje kariéra pak skončila jako tím, že mě fakt bolela noha, ale prostě mi bylo řečeno, pokud nebudeš závodit, tak prostě končíš, už ti prostě hmm. neprodloužíme tu podporu. No já jsem, já jsem, já vím, že jsem jako byla s tou špatná, protože máš samozřejmě v tu chvíli tak negativní emoce, tak já tady prostě držu celý život a já za to prostě, já dělám všechno, ale prostě to tělo už nechce. Hmm. A já jsem pak prostě se rozhodla, že na ty závody nepůjdu, že prostě fakt si chci jako zasportovat i po, hmm. po té kariéře, že v tomhle z tom ohledu myslet na budoucnost mi přišlo jako žádoucí, že to jako... Tak jsem řekla, že ne a vlastně pak to šlo strašně rychle. Už jsem prostě skončila, ale jsem strašně šťastná, že že jsem to takhle udělala. Prostě už já jsem se rozhodla a v tu chvíli se mi strašně ulevilo a věděla jsem, že je to správně. Takže, mm -hmm. takže už mi to nedělalo radost takhle. Hmm. A svoji další vášeň si našla ve fitness. Protože no. Já vím, že vždycky se, se věnovala zdravému životnímu stylu, mm -hmm. tak tohle se asi nabízelo, ale jaký byl ten přechod, že se staneš trenérkou? Kdy tě to napadlo, kdy jsi třeba dělala kurz? No a teď je právě druhá strana mince. Já jsem se zranila, nemohla jsem běhat. Tady jsem začala posilovat. Dělala jsem Imrvér v posilovně, fakt jako pořád, jo. A teď mě to strašně začalo bavit. A já myslím, že fakt nikdo neřekne, že tady kecám, že, že všichni věděli, že mě ta posilovna neskutečně baví. A já jsem jako začala, začala nad tím víc přemýšlet. Začala, bylo to zrovna na soustředění na Kanáre, kde vlastně jsem se zranila a najednou jsem za tři týdny na sobě udělala jako strašný práce. Jo. Prostě trenér logicky musel být jako více zdravýma atletama, který mm -hmm. prostě běhali, ale věděl, že si může dovolit mě poslat do posilovny samotnou že nejsem žádný střevok, na který spadne činka. Jo. Takže, takže ten přechod, a teď, jo, teď je to krásně, že všechno zlí je k něčemu dobrý, ať je to jakkoliv kliše, nebo zní to jako kliše, tak prostě tady to fakt mm. jako, fungu, jako, funguje, je to pravda, že já jsem začala posilovat. A jak jsem jako nemohla, tak já jsem hledala kompenzační cvičení, jo, takže já jsem říkala, tak bolí mě tohle. A najednou jsem se začala zajímat i o anatomii. Jo. No a pak to šlo v ruku v ruce, najednou jsem si našla kurz, prostě, že jako si chci udělat fitness kurz. My byla fitness trenér prostě, jo. A, a abych se třeba, třeba, mohla jednou věnovat. A na začátku mě to vůbec nenapadlo, že jo? Já jsem to chtěla dělat jenom pro sebe. že. já jsem si na sobě vyzkoušela strašně věcí, než jsem to vůbec začala zkoušet na někom jako jiným, jo. A takže ten přechod byl přesně zranění, konec běhání, ale vlastně mm -hmm. byl to, to start byl k tomu být trenér, no. Tak když jsem tam získala tu vášeň a vlastně i když teďka o tom mluvím, tak se musím jako usmívat, že je to něco, co mě teda strašně baví. Mm -hmm. A kdy právě, kdyby někdo se chtěl k tobě objednat, tak kde třeba tě najde? Je to možné a... se k tobě objednat? Je, je, je. Já jako funguji na Instagramu, i když teda jako je to se mnou bída, jako já se snažím, ale prostě mě, víš, mě hrozně baví být s tím člověkem. Mě baví trénovat, být jako přítomná, jo, ale, ale, prostě nějak mě ty sociální sítě jako hmm. občas zmáhají, prostě, no, že jako já bych chtěla to předávat, ale chtěla bych, aby mě tam přišel někdo natočit, všechno mě se stříhal a já mu dám v obsah. Který mě baví a věřím tomu, že fakt můžu hmm. něco předat. Takže jako na Instagramu určitě tam už hodně lidí vlastně teďka u mě trénuje, že mi napíše: Ahoj Baru, můžu k tobě trénovat? Můžu mm -hmm. jít k tobě trénovat, prostě jasně, pojďme si napsat přijď. Ty jsi trénoval například baseballový tým, si říkala. No, dneska tak. zrovna. Já <laughs> tak stla... jaký to bylo? Bylo to skvělé, je to hrozně baví, ale prostě jsou to 15 letý kluci, který prostě pracují na tom a vlastně to bylo reprezentačníkem. Mm -hmm. A byla jsem tam pozvaná, protože vlastně moje kariéra trenérky začala takže že Kuba Sládek, výborný náš baseballista vlastně mi, na, mi na, jako zavolal po univerziádě, všechno to prostě je krásně, je to všechno spojený, já to zbožňuji prostě. Ty jsi rychlá hodně. Tím začal. Jo, tím začal. A já bych chtěla, abys moje kluky naučila sprintovat. Aha. Tak to začalo. No, od metě k metě, aby měly. No, měli. přesně tak. A já, a já, jsem, že jo, to, to, jsem byla hmm. totální kůzle, to mi bylo, to bylo fakt jako před možná pět, 6 let, já už nevím, to je zase tady nechci jako lhát, ale... Ale bylo to fakt dokonalý, že on... A já říkám, ale já nejsem trenérka. Ježišmarja, já nemám školu a také jako... Prostě jako tomu třeba vůbec nerozumím. A on... Já v tebe věřím. Vůbec mě neviděl. A do dneška vlastně já říkám, že on to opravdu začal, jo. Mm -hmm. Protože já jsem se na nich začala učit. Začalo mě to strašně bavit. To byl vlastně můj první tým, kluků, kterým bylo 13 a já jsem tam přišla, měla jsem jim prostě dát do hlavy, že je důležité, aby běhali rychle. <laughs> <laughs> takže ten dnešní uh, reprezentační kurz, tak je pro mě už je to jako odměna, jo, že já už s nima spolupracuju mm -hmm. dlouho s, tím, s těma baseballistama. Hrozně mě to baví, uh, protože oni jsou sprinteři, jo. Prostě mm -hmm. baseballista, musí být jako sprinter. A není to jenom baseballista, to je atlet. To prostě jako musí umět mm. ovládat svoje tělo. Takže každý sportovec je atlet. Přece když nějaký šermíř jsem za viděla, že tady měl šermíře, tak já taky trénuju dva šermíře, uhum. takže uh, prostě já si myslím, že každý sportovec by měl jako být atlet. No, prostě není to jenom v baseballu přece, takže 15 letým klukům jsem se snažila teda říct, že prostě potřeba jako běhat uhum. a mít ale z toho radost a ne, protože musím, jo. Ale mám pocit, že se mi to jako daří, no, protože já tam jdu s nějakou vášní, že jo, tak vícím hmm. víc jim dát nemůžu. A máš třeba ve fitness směr, který tě baví víc, třeba cvičení s kettlebellama nebo uh -huh. nebo tak, jo, jestli... prosím tě, já jsem se asi vyprofilovala ve funkční fitness, uh -huh. jo, prostě já, jako, já miluju osy a tak dále, ale já jsem třeba teďka rok a půl na ně skoro nešáhla. Jo. Prostě funkční fitness, protože já jsem zjistila, že pokud se sportovec neumí ovládat, pokud prostě neví, jak říká moje kamarádka, neví, kde je noha, kde je ruka jo, a ne, neumíte to jako používat, tak přece se nevyužívá svůj potenciál na maximum hmm. a to je strašná škoda. Funkční fitness je pro mě cvičení, kdy umím ovládat svoje tělo, posiluju ho zevnitř a hlavně ho umím jako ovládat komplexně, jako komplex svalů, kostí a všeho možného. A, a, v tom je ta krása. Umět se, umět prostě se používat a vědět, jak se, jak se pohybuju a proč se pohybuju a který sval mi dělá tohle. Jo, takže ta funkčnost toho těla, z který, když budu moc, tak můžu už potom dělat nějaký specifický sport a nabalovat to na to, ale prostě mě, mě baví jako přesně back to basics těm základům vlastní tělo a potom, když jsem silnej a unesu se, tak můžu přidávat hmm. něco dalšího, jako je kettlebell a tak dále. To je zajímavý, ještě jsem se tě chtěl zeptat, ty jsi při právě běhání a sprintu hmm. se věnovala i studium. Hmm. Tak jak jde skloubit vrcholový sport a studium? Jak se ti to dařilo? No, těžko, těžko. <laughs> vlastně prakticky, já, já jako obyvá tak já mám fakt jako mlhu třeba, jo, z té výšky, protože prakticky já jsem se furt jenom učila, nebo jsem běhala. A ještě za mě to bylo takové, že ne, to studium bylo podporované, jo, teď hmm. je to úplně jinak, jo, teď jako samozřejmě sportovci dostávají peníze, jenom že jsou jako, že chodí do školy, jo. To za nás bylo jako, že jsem to fakt jako měla skoro, že tajně chodím do školy. A bylo to jako extrémně náročné, jo, ale jsem ti jak jsem ti říkala, no já jsem asi nikdy, ne já jsem neměla v sobě nikdy, a to se přiznávám, přiznání Pražáka, nebo jak to je, tak já jsem v sobě nikdy neměla, že chci vidět na olympiádu. Nebo že chci být jako nejlepší, takový, víš, tak, takovou, hmm. tuhle jako, jak já tomu říkám, ne jako materiální dravost, ale prostě pro mě bylo důležité to, že mi to jako baví, že mi to nějakým způsobem formuje jako člověka a, a prostě to, to, to mě strašně jako bavilo mě to a samozřejmě mě byl trenér jo a ta skupina prostě to, to jako, ale to sklobení bylo náročné. Hmm. No, to musíme je... ale říct, že jsi to úspěšně zvládla, že jsi, no, jsi absolventka je... FOTVSA magistrině. Jsem... No. Přesně tak, udělala jsem management sportu a to jsem samozřejmě jako pyšná v tom, že jsem to zvládla a zároveň říkám vždycky, když jsem měla největší, největší pík kariéry jako univerziádu, ať už to byla v Koreji nebo na Tajvanu, tak jsem vždycky měla státnice. Jo. <laughs> Takže prostě to bylo extrémně náročné, že na každý univerziádě, buď na bakalářské nebo na magistrací, jsem se učila. Myslím, abych si to tam jako užila, ale prostě já jsem, já jsem se fakt učila. Takže, to prostě ten osud to tak. No, takže to... já, jak jsem dřela ve škole nebo na tréninku, tak i ve škole, jo. Prostě pro mě bylo hrozný, že něco nevím, hmm. třeba, jo. Takže to asi pak samozřejmě ten můj perfekcionalismus, který už teďka třeba nemám, snažím se s ním bojovat teda, jo. ale ten sportovec to asi tak má, my prostě máme obrovskou disciplínu. Takže bylo to o disciplíně, hmm. no, musela jsem to zvládnout. Ale zase potom šlo všechno ostatní jako Mimo přátelství a, ta, a takovýchhle. Party. party. No, to v prváku jsem si užila, to já jako neříkám, že ne, no, ale prostě pak už. Nebyl prostor. Proto. No, už ani, ani jsem to nechtěla vlastně. Hmm. Už to prostě pro mě nebylo to, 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 co si přeju, ale bylo to to, že prostě mě ten trénink fakt baví a, a že když půjdu do tří do rána na party, tak druhý den mě to bude fakt hmm. bolet. Takže to už takhle to bolelo, takže proč si přidávat. Uhum. Ještě jsem se tě chtěla zeptat na tvoji spolupráci s Pumou. Tak jak to vzniklo? A ona je taková hrozně jako, jako, lidská, jo. Prostě je to, že moje kamarádka právě z FTVS, Dominika Souchová, tak vlastně já jsem jí oslovila, jestli fot dělala v pomě, já jsem tu informaci měla a že, že prostě každý máme nějaký sny. Můj malý velký sen byl mít uh, sponzora na oblečení. Jsem ženská, že jo, miluju to prostě, jako sportovní legíny mm -hmm. a podprsenky, takže, takže jsem ji oslovila já, jestli by neměla nějaký kontakt, jestli bych se nemohla s někým spojit a v uvozovkách se prodat někomu, což mě třeba díky právě škole já jsem vlastně, když jsem s někým spolupracuju, ne, nebo spolupracovala, tak já jsem si všechny sponzory našla sama. Buď mě teda oslovili sami, anebo jsem jako já šla mm -hmm. fakt s nějakou prezentací v osobě. měla jsem to podle mě nebo troufám si říct, že to měla jako fakt hezky udělaný a, a pořád si na tom jako zakládám, že to není jako jsem dobrá, prosím tě, dej mi peníze nebo takovýho. A že mě to jako bavilo vlastně i z té školy si něco vzít jo, a dělat sama sobě manažera. Takže mm -hmm. s tou pomou to bylo, že vlastně já jsem přes kamarádku dostala kontakt a pak už to šlo v ruku v ruce a není to vůbec jako nějak smluvně zaštítěný. Pro mě to je prostě jasně, tady ti pošlu v oblečení a ty, když budeš chtít, tak si to někam mm -hmm. jako dáš. Vůbec to, to není jako, jo, to, není to ani, takže není to nějaká pravidelná báze, ale já to dělám strašně ráda, protože prostě mm -hmm. je to takový splnění malého velkého snu, no, takže. Atletika nebo fitness? Fitness. Fotbal nebo hokej? Hokej. Okay. Píle versus talent? Píle. Co je víc než vítězství? Radost. Puma nebo Nike? Puma. <laughs> To jsem, to jsem čekal. Nejvíc na sportu mě baví doplň. Ta radost pohybu. Prostě radost. Kdyby, kdybych mohla na českém sportu něco změnit, co by to bylo? Víc radosti. A sportovec, kterého si nejvíce vážím. Pro té No tak já ti moc krát děkuji, že jsi s nás udělala čas já a takhle si jen. nám popsala svoji atletickou a teď fitnessovou kariéru. Já taky moc děkuji, bavilo mě to. <laughs> Naším hostem byla Bára Procházková.